je to dobrý, ale... Když jsi zdechne, tak to píči. Vytáhneš fajfku, vyfoukáš a jdeš dál. Já mám přece rekorovaný. Aha. Já je namazal a to bylo ještě horší. Tak jsem je teď vypucoval, zase mi normálně na motory a... A oni jsou tady takhle ze zhora. Tak tam jde jiný fajfky, ne? Ty vole, to, jaký? Tam je to tak na píču, tam nedáš nic. A je to jako nějak utopený, jo, nebo co? Co? Utopený je to nějak. Oni jsou utopený ze zhora, no. Jako hluboko? No. No to mrtka to dává. Zavolej si psa! Zavolej si psa! A jo, natočím taky. A nebo na čtyřkolce zpátky. Vole, to koupe dost, vole.